Ve středočeských Oběnicích se jelo v areálu na Kocábě mezinárodní mistrovství České republiky v motocyklovém trialu letos již po šesté. Jak taková soutěž vypadá a co musí jezdci absolvovat během tohoto dvoudenního klání, nám osvětlil ředitel závodu. Mistrovství České republiky trial, letošní ročník mezinárodní mistrovství, už po šesté se jede tady v Oběnicích. Jak můžete vidět, je to atraktivní akrobatický sport. Trial se jede na pět kategorií. Jedna kategorie je modrá, to jsou žáci, žákovská kategorie. Druhá kategorie je bílá, to je kategorie hobby, které se účastní většina neprofesionálních jezdců. Další kategorií je kategorie červená, nebo respektive volná. A další potom zelená a žlutá, což jsou tedy jezdci, kteří bojují o titul mistra republiky. Závod je dvoudenní s tím, že výsledky se vyhlašují každý den zvlášť. Na absolvování závodu má jezdec 5,5 hodiny, s tím, že na jedno kolo to vychází něco málo přes 2 hodiny. Závod se jede na 3 kola. Jedno kolo má 10 sekcí, které musí jezdec absolvovat. Závodu se účastní přibližně 60 jezdců, z toho 50 jezdců z České republiky a 10 jezdců z zahraničí, převážně z Německa. Nejstarším jezdcem je pan Karel Weir, kterému je už určitě přes 70 a svými výsledky je poměrně dobrý, jede kategorii hobby, kterou pravidelně vyhrává. Nejmladším závodníkům je někde mezi 4 až 5 lety. O závodníky, jejich doprovod i diváky bylo dobře postaráno. V areálu bylo připraveno občerstvení, hlad ani žízeň tedy neměli šanci. Sobotní část tohoto předposledního dílu domácího šampionátu provázelo velmi pěkné počasí, které přispělo k bezproblémovému průběhu prvního soutěžního dne a záchranáři nemuseli ukazovat nic ze svého umění. Bez rozhodčích se závod samozřejmě neobejde. Hlídali pozorně a rozdávali ve všech sekcích spravedlivě. Takže všichni na svých místech a můžeme startovat. Rozložení soutěžních sekcí Oběnického areálu na několika stech metrech nabízí divákům komfortní přehled o aktuálním dění během celého závodu. Abychom vám maličko přiblížili závod z pohledu jezdce, můžete si spolu s úřadujícím mistrem České republiky Martinem Křoustkem projet první Oběnickou sekci. První den soutěže je u konce. Výsledky mohou být vyhlášeny. Bramborovou medaili si domů odveze jediná dnešní účastnice závodu Petra Budínová, startovní číslo 307. Místo třetí Pavel Kaválek, startovní číslo 305. 6 trestných bodů. O stupínek výš vystoupá David Fabián, startovní číslo 303. 2 trestné body. A na místě prvním
s jediným trestným bodem za soutěž. Filip Stehno, startovní číslo 301. Tak, ještě zapozovat, tak a děkujeme žáčkům a přejeme jim, aby jim to minimálně takhle dobře, ne-li daleko lépe, šlo i zítra. Na třetím místě s 16 trestnými body umístil Uwe Schaal, startovní číslo 273. Na místě druhém o jediný bod s 15 trestnými body Stanislav Vyskočil, startovní číslo 259. No a na nejvyšší stupínek pro dnešní závod vystoupí s 13 trestnými body a se startovním číslem 274 Dalibor Schulz. Tedy Dalibor Schulz junior. A na místě třetím se s celkovým počtem 19 trestných bodů v kategorii V umístil Radek Anderlík, startovní číslo 250. Na místo druhé vystoupá Pavel Klouček, startovní číslo 204, 10 trestných bodů. A vítězem v kategorii volné se stává s 9 trestnými body Pavel Karkoš, startovní číslo 220. Umístil Jan Bajko, startovní číslo 103. Na místě druhém 31 trestných bodů Pavel Kohout, startovní číslo 111. A vítězem se v kategorii B stal Petr Mašek, startovní číslo 112, 12 trestných bodů. A na místě třetím se umístil Pavel Balaš, startovní číslo 6, 59 trestných bodů. I na místě druhém 39 trestných bodů Martin Matějíček, startovní číslo 4. Vítězem se v kategorii A stává se 14 trestnými body Martin Křoustek, startovní číslo 1, který mimochodem třetí kolo zajel za jeden jediný bod. Velké gratulace. Nedělní počasí již k soutěžícím ani divákům tak přívětivé nebylo. Závod se ale odjel bez větších problémů a pádů, a to i přesto, že odpoledne oubienický areál skrápěl déšť a některé sekce se stávaly velmi obtížně zdolatelné. Pohár naděje vyhrál v neděli dobřížský David Fabián, Filip Stehno tentokrát skončil druhý a třetí příčku obsadil Pavel Kaválek. Jediná dívka ve startovním poli se opět s kluky statečně poprala a v nedělním závodě skončila na 5. místě. Aby se to nepletlo, tak i v neděli zachovali jezdci elitní skupiny stejné pořadí jako v sobotu. Zvítězil tedy opět 11-násobný mistr České republiky Martin Křoustek. V posledních dvou letech ho však dohání Martin Matějíček, který se umístil na 2. místě. Bronzovou příčku potom obsadil Pavel Balaš.